Letos poslední večer s divadlem připravili na pátek 29. listopadu v klubu Zubří. Tato předplatitelská sezona nabídla ve dvou abonentních skupinách celkem 11 představení a sváteční večery i setkání s divadlem si nenechali ujít zájemci nejen ze Zubří, ale i z okolí. Chodím, máme předplatné zakoupené a chodíme teda, líbí se nám. Nechodím moc pravidelně, spíš manželka chodí pravidelně a já zaskakuju akorát. Co máte rád na divadle? Tak pokud je dobré divadlo, tak mám rád divadlo, to je jasné. Chodíme často, chodíme pravidelně, chodím s manželem a s dcerou, se snachou a využíváme všechny možnosti, které se tady nabízejí. Role ve hře Dobrý proti Severáku stvárnili Marta Bačíková a Gustav Řezníček. S nimi přijel i ředitel Městského divadla Zlín a režisér Petr Michálek. Je to velmi jednoduché, je o lásce. Já jsem byl na dovolené u moře a tam si vždycky beru spoustu knih. A tato tenkrát vyhrála, protože to je ta knížka, od které se nemůžete odpoutat. Je to knížka o dvou lidech, kteří si píší a vlastně se nikdy nepotkají. A přesto prožijí neskutečný milostný příběh. A to je vlastně nemožné udělat na divadle, my jsme se o to pokusili. Do té doby veselé Vánoce a šťastný nový rok. A právě diváci v Zubří mohli hru vidět jako jedni z prvních. My velmi rádi jezdíme na zájezdy, ale zároveň zcela férově říkám, že Severák je vůbec na prvním zájezdě. O to cennější zkušenost to pro nás bude. Lístky na obě řady nové předplatitelské sezony jsou už v Zubří v předprodeji. První představení odehraje amatérský divadelní spolek Chaos 1. února.